Takže mapa aktualizována, to se vám vlastně ještě neřeklo. Tady jsou ty apartmány a já si musím kanalizací a pak nějak vylezu, dostat do toho apartmánu a tam teprve začne být trošku větší zábava. Když to teda nepodělám, tak by to mohlo být ještě lepší. Tak. Tam vnizu mnoho pýle. Očiň mnoho. Jojo. Hop. Kdy to nepůjde. Kudy to bylo? Říká... No tudy! Si musím rozpomenout tu svoji makovičku. To je nádherný počasí. Jinak hra se dá, myslím, dohrát za 6 hodin, ale záleží na obtížnosti a takových jiných faktech, které všichni známe, že... Tamhle ubližujou, znásilňujou. Já jí nemůžu pomoci. Jo. Tak, tudy to nejde, tady je to zavřený, takže já musím tady přes tu ulici, takhle, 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 jasně. A tam moc koumat nebudu. Já se občas juknu na mapu. Hop. Zvednu si opakování. Opakování ti umožní přemístit se na poslední záchytný bod. Pokud zemřdeš a nebudeš mít už žádné opakování, budeš přemístěn na poslední úložný bod. Prostě na poslední pozici. Ale pak vím, že někdo zkoušel tenkrát udělat na to extrém. Prostě jeden live. No, to máš pravdu, že z téhle pozice moc neuděláme. Tamhle bych se potřeboval dostat. Tam je nějaký žvanec do prčic. Vorota možná čemněbuď vzlamat. Slyš? Já tě vidím. Ty ti... Stop, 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 stop. Ej, on bez patronů. Ježišmarja, jsem se prozradil. Já nevím. Dobře. On je tady ubodá. Družiši, já i půli nestoju. Po velkou vstupu k jámě. Ej, spokojná, já... Pažalosti, nenáda. Tak jsem tam měl udělat poprvý. Tak, máme mačetu, první naši OP zbraň, která mě bude provázet celou dobu. Tak. No tak, děláš si prde. Buď čelíš několika nepřátelům, nevytahuj zbraň a nech si je přiblížit, jo, jasně, okej. Okay. No prčic! On mě zabije! To už jsem zapomněl. Hrašo. Zabil mě, jaj, no. Získal jsem náboj a teďka... Myslí dvakrát, dřív než začneš střílet, to je třikrát řeš, nebo jak se to říká, ok. Já ho neubodám! Pojď, orgasmus! Dobrý. Mám jednu. Chápu, no. Tvoj, blyď! Stepan! Ты совершил... Так, tady máme léky proti bolesti, jasně. A tady máme na staminu a to mi taky přidá. Jenže s tím zdravím a vším,
Jo, jestli chceš, tak jo. Díky moc. Ne. Já tě chápu, akorát to píšeš trošku nějak divnějc, no, tak jako co s tím mám dělat, že jo. Můj nejoblíbenější moderátor na Twitchi. No já to čtu divně, protože se snažím soustředit na hru, že jo, takže sorry. Tak. Někdy můžu rozbít nějaký předměty, co si tak nějak vybavím. Já bych se měl podívat kudy, jo, tudy to nepůjde. Tak a teďka kudy z ty nudy, že jo. A my vyběhli, tam tudy to nejde, tak to bude asi, jo, tamhle to jde, už to vidím. Tak, pokračujeme. Tak, první check. Náboje se tady nedají vyrábět, abyste si nemysleli, to bylo moc jednoduchý. A pěknýho rekta můžete dostat i na nejsnadnější obtížnost, jo. Tady mám lékárnu. Mapa se mi aktualizovala, teďka bych měl jít po takým tom Albar Street, nebo jak se to nějak tady, protože tam je ta šipka. Občas se budu muset i krčit, budu skákat, jak opičá. A měl bych se spíš víc dívat, co tady je a co tu není. A můžu zachránit i lidi, dát jim léky. To je můj syn. Jeho udarili nožem. On umře, jestli neobработit ránu. To víš, že jo? Ale jak ti to dám, to už si nepamatuju. Jo, ajčkem. A jednou. A já za to dostávám i odměny, jo. Děkuji ogromně. Odkud u tebe to? Zachránil si oběť, pomáhá obětem, dotečním blablabla. Rovněž tím zvýšíš svůj konečný výsledek, takže jsou tady, myslím, jestli si pamatuju správně nějaký konce, ale nejsem si jistý. Stránka statistiky. Já neznám, co сказать. Значит, ты не был в Хевентоне во время происшествия. Первое, с чем мы столкнулись, это землетрясения. Они происходили день за днем. Люди побежали в лагеря беженцев, типа местного стадиона. Падающих зданий там не было, но в воздухе... Вечина леди скончила в провозных ноузовых... ...пришлось искать новое место. Укрытых. Прошел уже год, но легкие толчки еще происходят. Видимо, это не прекратится, поэтому осталось лишь смириться. S tebou bych nedal ani kebab, hele. Rozhodně na pohádky bych tě poslouchal. Hajaja a takový ty věci. Tak už to nemám daleko, takže bych měl jít nahoru. Musím dávat pozor hlavně hodně na staminu. Taky se dívat do těch různých koutů, protože můžu něco přehlédnout, můžu najít i zbraně, které se dají nějak kombinovat. Jo, tady je to ucpaný, to jsem odběh špatně, tak já se budu muset vrátit, ale stejně, když už jsem tady. By byla škoda to tady neprozkoumat, že jo. Nic není. Tak kudy ono to bylo? Hej, kdo tam? To jsem já, masér, ne? Nebesí mě, pacan. Já ti nechci vyjebat. Do toho máš svého starého. Riskneš podejti za hráčů. A já potřebuji dovnitř, že jo? Já jsem... Slyžu za tebou i nedumej vzvračat se. Do prčic. To je ta cesta, že jo? Ona mě střelí. Atajdi. Ty vole, na jednu ránu děláš si čubo!
A čím, když nejsou náboje? To mi střelil na toho týpka. Je to apartma, tam je ta děvečka. Možná, že to ještě půjde otevřít. Mám, já jsem to zkoušel rašnout, že jo. Udělám bžum. Jo, jako flash. Hej, kdo tam? Nebesí mě, pacan. Neskoušej se mnou vyjebat, synku. Babička kouká na televizi. Kdo ty, što, svalí? Já chci si podrbat, no. Já slyžu za tobou i nedumej vzvračat se. Je ti rád něčeho. Do prdele, to si děláš prdel? Ještě poslední opakovačku. No, že do prdele si děláš prdel, no. Jako novou díru do dimenze, takže. Já se potřebuji dostat do toho apartma. Hej ty! Co? Já měl náboj? OK, tak já se nechám zase to vykropit. Hej, nemám náboj, aha, to střílala ona. Musí se tam jít nějak dostat, a mi nepovídejte. Už jsem našel ten orgastický tyč. Tamhle něco je. Vám, že jsou to náboje taky. Léky proti bolesti hlavy. A v roce 2012 to vyšlo. A škoda, že to nemá pokračování. Nějak trošku zaběh, koukám. Tak, dom na místě. Už já štěte. To našel! Já nebyl uvěřen, že vrnu sudá. Co mě tam vůbec čeká? A ne, my ne. Dom, milý dom. Domov, sladký domov. Мэри? Джулия? Вы здесь? Где сте? Никого. Takže dneska budu prohledávat apartma, jo? Okej. Okay. Ježiš, můj myšák! Aha, on se mi šklebí, asi je zhulenej. Jako můžu chodit ze zbraní, jo, ale to tak všechno. Похоже, они уехали в торопях. Vypadá to, jako když odešli ve spěchu. No, spíš na koksu, ale to nevím. Tyba, to je tak velký, já jsem říkal, že... Domašní jeda, no sejde. A, tady. Я помню тот день. Что это? Pamatuju si tento den, co to bylo? Нам нужно срочно уезжать из-за землетрясений. Нас ждет команда эвакуации. Нас отвезут в одно из аварийных убежищ. Точные сведения о плане эвакуации получить трудно. Не знаю даже, где мы окажемся информация. Через час. Вот бы ты был здесь с нами. Я бы сказала, что прощаю тебя. Езжаешь мне с того мрази. А пока нам остается только молиться о том, что ты жив. И если это так, я уверена, ты вернешься сюда. Мы постараемся остаться в Хевентоне, но все же поедем туда, где безопаснее. С Марией то не можем рисковать. Мы тебя любим. Маме тебе ради. Не проходит и минуты, чтобы мы не думали о тебе. Я стала на тебя мыслим. Попытайся найти нас. Мы будем ждать. Попус нас найдет. Джулия и Мэри. Чекаем на тебя. Джулия и Мария. Jsem naživu. Takže tohle byl prostě prolog. 23. maja. Уже почти год прошел. Už je před rokem. 23.